mundo. Je tam, je tam. Stočí. Jo, jo. Já jdu to zkontrolovat, ještě pro jistotu. Je fakt, že skoro není ani brankář, ani lidi. Tak by to možná poznal, víš, protože asi už se může hýbat, jo? Jo, já vím. Zdar. Tam vůbec není vidět. Levýho beka. Nevadí, super, pojď. Carlos, tak je to s tím, jo?
ten displej je trošku tmavý. To není vidět. Za mě do svých věcí se mnoučky. Jardo, jenom když ten displej trochu je tmavý, tak to nevadí? Jo. Thank you.
veškerá. Jiný Gryška, otevírá skóre na jednom. Doufám, že to tam je. Bohemian z Praha, Meteor 1-0. Kam z novo Meteor. Na to prostě nic nevidím. Hele, hele. Co? Ty vole, až bombí to. Ano, výborně. Sam bombí to. Ty už jsi dostala do těžké situace. Romanda Gola. Tak, Rovová situace Bohemia. Vilda dá gola. Vilda na penaltičko a gola. To má rok Romanda. Neměl tam co dělat. Ne, když kotrebu. No to tam dobře. Se podívat. To co tam dobře. Tak pojď, Rik, tak pojď, šoupni to tam dá. Odílko. Skočil tý brán. To je Roman sám. Hotál. Centr, centr. Střídání. To je ten zraněný. Střídání. Chceš? Jo, hlavně. A pojď. Škoda.
pojď, pojď, pojď. Škoda. A pojď jen čo? Dobra. Nevadí, pojď rád. Dobře. Škoda. Dobře, bylo. Přerušení. Tam je rád, tam je Jara. Thank you.
to pojď, vystřelí. A máš kolesko brádu. Svezla ponad. Se svezla ponad. On bude hrát doleva. Tam rovnou nastaví. No jestli už to ono nastaví. Tak, dobře, a ty se. Musíme dávat góly. Tam je Jára. Tam pěkný zahrávání. To je naše, ty. Jo, no. Meteor dáme gol. Meteor dáme gol prý. Výborně, pane rozhodčí. Ano, pane rozhodčí, budeme hrát. Sám. Tohle je kop od brány. Rozhodčí signalizuje kop od brány. Dlouhý nákop. Vitaminku. A škoda. Se kolíkem to není. A už je to... To už je to dělá. To vzájelo už. A vede už mastí pro balon. To už ani nemusí, tělo. A my už to stihnou. Nevím, kaž nejdou tudy. A tak to mám to těma dvířkama. Já už jsem myslel, že to je teda už. A pojď. Šup. Dobré. Šajtličko. Škoda. Chyběly milimetry. Dobrý. Odmak si ale. Pojď ale, pojď. Dobře, Rufo. Jaký vůbry to bude. Dlouho to trvalo. Zara, ty krás, tifo. To byl takzvaný balon deště. Ale to, kdyby se to minutilo, tak je to, tak jde sám na bránu. Hrém, hrém, hrém. Žádný stažování. Dostala to spolku. No, máme tady zatáhnuté míčko.
se útěk. A už nevylejzej. Ty krásu, bacha ty. Tak ty jo, jak tego. Ty krásu. No, to se ti vypromění šance. Můžeme dají gol. Tohle je škoda. Jsou tu naše šance. Jeden Bohemka! Oni ten míč nemají. Dejte tam. To je škody, to je škody. Ne, stavuj to tam. Jen to tam stavuji. Nikdo. To je bacha na to. Ty vole. Jsou nebezpečné breaky. Máme jednu šatce. Máme jednu pávě 10. Dobře. A pojď tam. No. To jsou. Já tady škodám, že se těho další šera. Když se na hodně půjde na hodně. Zabito. Ty. Hele, první. Hele, brejka. Mohu, jo. No a pojď. A pojď. Ještě dál to zakopni. To už je v řece tohle. Ještě dál to zakopni.
Tohle to už je... No, tohle mi nemůžeš snad říct, ne. To už je pryč, to bylo. Makej, Vili! Ten už je v řece, ale ani ne. Druhá botič. Byl tam. Míč přešel čáru celým objemem. Ještě pojď tu. Pohal tu tady bys to hodilo video. To by bylo. Střábí. To je, kde mají ten balon? Já, tamhle to neteče jenom. Tam by to měl být taky velký. Pojď sám, sám. Teď máš ten prostor, pojď. Ty vole, pojď. Ty krás. A to je... Offside. Co je, Vili? Máte ho? On je asi tam. Dobrý to, pojď.
tam ne. No a, no a. Vidět, no. A to dáš. Jo! Jo, myš? To já jsem už dali vidět. To by zapomněl na to, že se vidí na straně. No, jsou někteří. To byl prank. No, jsi. Já ho neviděl, ty vole. Teď by jim měli dát tak důle. Thank you.
sbíráme pořád balón. Když se natáčíš. Takhle to natáčí, ne? Ty jo, nehodil si natáčí z lehtičky, ty ne. Mám to natáčet? Ne. Zara. Ty vole, pojď. Jo? Proč nějak se to tohle toho pasu? No, protože svítí, jo, já jsem to co měl taky. Aha. Tam. Ty vole, dobrej! Středím. Jo, tak dneska Blanka nehrá. No. A kdy? Asi za týden. Dobrý návrat! Dula, pojď, pojď. Dobrá. Ne, offside. Ne, offside. Česko liga. Divize E, divize D. Kdo tam hraje? Divize C. Kdo hraje v divize C? Divize B. Komu to chůvali? Motorlet Praha, Česká Lípa, jo. Český Brod Neratovice, jo, Český Brod Hrobce, Vilvary Ostra. Brod bude hrát. Ve čtyři. Kde hraje Čofolo? Čofolo Vltavínu hrál. Vyšehrad dneska hraje. Šák. Do Mažlice vyhráli. Písak a Chružina. Není dneska nedá. Dneska je reflekal. Pasuji to. A to bys nevím. Tak to nevadí, že na to vidíš, tak jenom očíma, ne? Odhledovat, no, tak víš, kde je ta čočka? Ta čočka je tady. No prostě. To se koukej na fotbal normálně a... A otáčí to s tím z pohledu. Teď je pohledu. Druhá hra.
a pojď. Bum. Už se vezme třetího. A nebo... Jajajajaj. Desátá minuta utkání. Desátá minuta utkání. 45. minuta. Tak ale jako... 45. Mezior, ty hrajou divizi. Co? Divizi. Mějou prdele světa. Ty kurva! Jo, dověl jsem se. Nestačil to chodně. Tak jo, tak bak. To nejde. Nejde, no. Víš, ty na to nemůžeš. Nemusíš koukat takhle. Ruce. Ty boj! Ty boj! Ty boj! A teď to nahraje na to obstupu. Teda vlevo. Ne, on to rozehrává stoperu. Jo. Na ledem. Tak. Chtělo by to ještě nějaký gól, jo. No. No, on si teď. Střídání. Co má se kolikat, jo?
když se bych nechtěl. Není to bude. Zahřali. Vyšel jsem hodně květákovou polívku. Nejdřív zelí, pak květáková polívka. Ne, to mám chvíli. Peťa. Peťa jde na věc. Jo, jo. Peťa jde na věc. No a jdejte tam a je to gol. Hezký, ty vole. Ty vole. Ty vole. Kde je míč? Já sám na rukou. Zase gol, zase gol. Já vám se trénovat dokončovat do prázdné brány. Budeme se chcát. Čo? O, to bude. Možná už. Pojď, gol. Můžem kolikrát chcem. Jo? Já musím říct pět. To já myslím, ale... Ne, podle mě. Nedá to.
zase na tu dvojku. No a už začíná pršet. Už to mě káplo. Sem. Jo, nebo tě poskal ptáku. To ne. To je ne. Dobře. Bordis. Jde do mě. A já celá nevím. Ty na mě pršet vlastně. Nějaký divný. Ježiš. Mohl to být klidně už dešlo. Za Spartu. 10? Ne, to ne. 7. 7. 2 výhry. A dneska když vyhne, tak máme 10. 2 výhry, 1 remíza. A 1 a 2 prohry. 2 výhry. Tak máme 6 a 1 remíza. To je 7. Na ty penalty. A 1 prohra za Spartu. 2. Ještě Spartu musí. Jo, takže dneska jde na to, aby se hodil. Zatím vede Slávě. A to se chci vidělit tak. Pokladu. A oni jsou akorát jako sport, to je znamená. To je před náma. Děláte? No. Jsme desátky. Takže to teda ty budou ty skvěšné. Oni prohráli s tou, nevím, v Budějovicima, Sparta. A Budějovici vyhráli taky na stále. A my jsme s těma režizovali a prohráli na ten tým. Třetí zápas je Slávy ze Slávy. Tady. Tady. Takže já jsem Česko tady. Tady máme ještě přípravní kterou. To je na těch kárdicích. Tak
jsem nehrál ze středu. Cože? Nikdo položil dovolen. Takže to nebudeš. Tam někdo položil dovolen, tak to nebudeš. Mám tohle jeden start. Máš na koleně včelu. Tak kurva. Ne, pardon, to je prostý slovíčko. Já jsem se fakt lékla. Pardon. Já jsem bodla. Či ty jsi to vypnul? Ne. Či ty tam jde? Jak to? Jo, to čekal. Jo? Jo, běžel. Je tam červený. Že bych to vypínal, děl. To nevím, právě. Tyhle, pojď. Je tam. Ty vole. Ježiš, ty jsem tu. Jo, jde tě. Ona se tam byla. Já nevím. Bylo často. Tam bylo vydopadnout. No, ono se to sekne. A pak to natáčí jakože v kose. Hele, tam. Tady ho výkop. Zrovna si tam naskočí tu vždy. Pozdravno. Kolik začíná mít dvoje polčas? Co? Kolik začíná mít dvoje polčas? Co? To už budou tak... 25 minut teď. Na půl hodinu. Asi už půl hodinu. Myslím, tak 33 minut. No hele, a je tam, a je tam. Ty kráso. Další go. Další go. Ale bude lis? No, už jde. Hele, už jde to. Hele! To je už tu byla tyčka, ne? To byla tyčka, ne? Vole. No. Vem se fakt marný. Další gol. Ne. Sam.
Pauli. To hrajte. A pojď. Jo, po tobě. A pojď. Ale... Ne, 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 to se zjistilo za masu, to je všechno tam. Mám šance. Jo? Chyba se stavila. Dobrý, čau. Hele, a goly. No, výborně to. Pojď, pojď. To bylo větší. Já ještě tady kopal tu penáltu, jak jim nevěděl. To by? No, víš, proti tě budu. Tak už si říkal, ty vole, to bych to dělal. A on na to právě to šel s tím, že to bude. Tak to je hodně špatný. No tak pojď Buris. Ty vole. Tu se pepe. Ty kouký prdě vole. Ty pojď. To mají štěstí. Ne, ale tačí tady. Jde Bohemka, jdeme. Jde patule, to je kouký patule. Dej ty koláčku. Hele. Kolik je to dva jedna? No jedna. Takže budu dělat kontakty. Natáčí ho dělat. Nenatáčí, nenatáčí. Paul, na ní? Výhoda? Výborně, sedne, prosím, sám, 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 Thank you.
35 minut nebo ve konec.